mi řekni, ale jaká je na pohled? Jako obrázek, bílá s ruměncem, no holka, krev a mlíko a cukr, na to, no ta je tak hezká, že se to ani popsat nedá. A žádnou jinou už tam nemáš? Jakou byste ještě chtěl? Tadle ta je ze všech nejlepší. Tak dobře. Tak, přijď pozítří, já si to rozmyslím, zase si sednem, Bydlářské. Jo, to je kousek za pekařem. Ale ne za pekařem, ale za pivnicí. Jo, za pivnicí. No, tak to nevím, dobře řekni. Musím ti říct, že je mi velmi příjemné, když si ke mně přisedne pěkná ženská. Krucifix. Když si člověk vybaví, jaké jsou na světě ručky. Jako samet, kamaráde. Jako samet? No zůlí, páni. A hlavně ženský. Ženský, ty. Nemají jenom ruce. Tak koukej. Ženský. Já jsem to tam viděl. Nemají jenom ruce. Ženský, ty mají prostě všecko. Jsou doma? Ano, jsou. Je lepší. Ona přijde, počkejte tady. A poklona. Nemám čirou náhodou tu čest mluvit s tatínkem paní? No vůbec ne s tatínkem. Já dokonce ještě ani žádný děti nemám. Pardon. Jestli chceš, je všechny odstraním. No tak já nezapím. Prosím tě jak. No, to už nech na mě. Ale dej mi čestné slovo, že potom už necukneš. Tak já to přiznávám, já se chci ruku na to.